Čau! My vám chceme ukázat naše monsterky. Máme jich 14. Moje je ta sbírka vlevo. A moje je ta sbírka vpravo. Tak. Takže tady je drakobeka. Ta má brýle. Dešníček. Počkejte, já vám ukážu ty brýle. A hřebínek. Deníček. Pak tu je Kleolaj. Ta má taštičku, hřebínek a deníček. Pak tu je Opereta. Ta má kameromobil, kabelku a deníček. Pak tu je Ebibonabl. Ta nemá nic. Džuzgorgon. Ta nemá nic. Drakolaura, ta má kabelku. A pak je tu Frankenstein Halloween, ta nemá nic. Takže moje je Klauvinus, ta má kabelku, hřebínek a deníček. Potom tu mám Nathana Rota, ten má kšiltovku, hřebínek a deníček. Potom tu mám Lagunu Blue, ta má mobil, malovátka, kabelku, voňavku, hřebínek a deníček a v tom má fotky. A tohle nebylo k ní, ale mám ještě Laguny taky. Potom tu mám Gigi Grant, ta má hřebínek. Potom tu mám Cleo de Nile, ta má taštičku. Potom tu mám Frankensteinovou, ta má hřebínek. A potom tu mám Venus McDrapple a ta má takový tampač. Takže jestli se vám tohleto video líbilo, tak dejte like. Ahoj!